Příjemné chvíle vám všem. Rád bych vám, jelikož je před Vánocemi, znovu představil tuto knížku. Tato knížka není určena jen pro náctileté, ale taky pro všechny, kteří jsou na cestě. Obsahuje totiž to, čemu se říká sedm cest k Bohu. Je to sedm zkoušek, které by měl každý adept uskutečnit a splnit. Knížku si můžete objednávat v každém dobrém knihkupectví nebo u mě. Děkuji.